OK, takže na zdraví, já jsem Michalano 14 a tentokrát vás vítám opět u další hororové hry, která nese název Code Rebecca House of Evil. Je to taková speciální hororová hra, o které zase opět nevím vůbec nic, ale svým vzhledem vypadá strašně pěkně oproti tam těm hrám, které jsme hráli v minule. Takže podle mě, kdybychom to měli ohodnotit, která z těch her je nejlepší na svoji kvalitu, tak grafikou bych to přirovnal k téhle z té hře, i když vlastně ani nevím přesně, o čem tady tato hra je. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že se můžeme rovnou pustit do této speciální hry. Vůbec nevím, co od toho mám čekat. Už jsem si to jakoby nějak tak nastavil, všechno by mělo jít tak, jak by mělo, prostě všechno v pohodě. A myslím si, že můžeme jít rovnou do toho, dámy a pánové. Tak jo. Dobře, toto je intro. Probouzíme se v obývacím pokoji. S tím, že naše televize totálně syčí, nebo píská, nebo já nevím, jak to mám říct. Máme tady, kamo, vypadá to, že je to divný hrát za ženskou v téhle hře, když jsem vlastně chlap. Co to mám v ruce? To je jako nějaká, je to baterka, nebo co? O, počkej, cože? Kamo, oh, jo. Když mačkám levý tlačítko myši, tak se to zoomuje, jo? Nejsem normální. Takže... Oh, víš ty boty, kámo! Tak to je super, ale jako náhodou. Kolik je hodin? Jsou dvě! Ne, dobře. Paranormal, Code Rebecca, PC game, House of Evil. Kámo, to vůbec není žádná reklama. First person survival horror game. Jo, podle obrázku jsem viděl nějakou ženskou, která se tady bude v tomhle baraku volně pohybovat, což myslím, že je jako docela dobrý. Každopádně měli bychom se do téhle hry pustit. Ta hra vypadá pěkně. Tamhle je měsíc, který se mi zdá, že když od něj odstupuju, tak se zmenšuje. Ale to je jedno. A toto je venek. Taky hodně zajímavý. Provedený, to je tamhle vzadu, vole, nějaký. Kam vidíte to? Já jsem objevil nějaký totální secret, tam je nějaká, vole, obluda, vole, vzadu. Jo, kámo, to je podle mě to, co nás tady bude nahádět, a já jsem teďka objevil tu věc tamhle vzadu, cože? No tak to je dobrý. Nebo bez tak to je nějaký prostě podmět k nějaký další hře o sexualitě, ale to je jedno. Každopádně měli bychom se teda už jako nějak vydat do té hry. No dobře, já vůbec nevím, jak se to vládá. Jo, Ečkem otevírám dveře. Nemůžu si vyzvednout třeba nějakou flashlight nebo něco takového. Jsme v baráku, měli bychom se podívat, jak náš barák vypadá. Jako tohle, kdybych slyšel, tak si myslím, že to není úplně normální. Protože jsme ve vlastním bytě a jsou asi 2 hodiny ráno. Každopádně, že jo, můžeme se tady podívat. Google, to zní docela dobře. Já se fakt někdy chci zabít, víte to? To je prostě takovej normální půd sebezáchovy, kdy prostě už nechcete dál rozebírat svůj život a chcete prostě skončit. Ale tady nám něco nepříjemného takhle hraje a není to úplně jako příjemný, no. Tady Jiře, tady máš, ty vole ženská, ty se ani po sobě nedokážeš uklidit. Jako voda je pěkná, to musím říct. Ale že ty vole, kámo, jako to je fakt hrozný. Tohle z toho jako, to je odpadky tady, ježišmarja, ty vole, to snad není možné. Proč je tady tenhle část zamknutá? To asi nebude východ, protože ten východ by určitě nevedl přímo do kuchyně, což je teda jako, já nevím, no, ta ženská je schopná všeho. Tohle je taky zamklý. Je tady ještě něco, co bude otevřený? Protože tady tohle třeba vůbec nejde. A je tady ještě něco? Třeba tady tyhle dveře jsem vůbec neotevíral. Elips, no jasně, kámo, pohodička. Mám tady něco udělat? Nebo tak? Jako docela zajímavá hra, no. Ale na to, že se ještě nic nestalo, si myslím celkem v pohodě. Tady jsou vlastně ještě jedny dveře. Tam jsme se ještě nepodívali, takže... Jo, až takhle dobrý mám život, kámo. Takhle dobrý. Tamhle vzadu pořád pochoduje to monstrum, vole, nebo co to je. Hodiny fungujou? Normálně fungujou, tak to je hodně dobrý. To se ve hrách normálně neobjevuje. Případně tady něco bylo, tady byla nějaká skříň nebo něco. Hele, mohlo by se něco stát.
I když vlastně nemohl, protože já nechci, aby se tady něco dělo. Mám tady něco sebrat třeba? Kamo... Tady bylo křeslo? A já jsem ho nějakým způsobem googl? Že zmizlo nebo co? Já jsem asi nějaký kouzelník, že jo? Toto taky zmizne? Ne, nezmizne. Dobře, já už to nechám být. A nebo to by tak bylo součástí téhle hry, ale já jsem to prostě úplně totálně postral jako všechno ostatní. To mě štvekám. Chtěl by to najít nějaký klíče nebo něco? Ta hra mě nemá ráda. Našel jsem klíč od nějaký místnosti, vůbec nevím od čeho, ale vezmeme si ho. Samozřejmě to se určitě bude hodit, protože tady bude něco, co budeme potřebovat vyřešit. Právě proto se prostě podíváme třeba semka. Podle mě by to tady mohlo být. A nebo ne? Protože já totiž ani nevím, jak se to používá, ty věci, které mám u sebe. Kamu, že by tady třeba? A nebo u kuchyně? Východ? Ha, ha, ha. Je to taky dost možný. Jo, přesně tak, dámy a pánové, dostali jsme se někam, vypadá to... Jo, tak to je docela legit, no. To je docela dobrý, jako. Jako představte si, kdybyste byli zaseklí v takovém bludišti. Hele, jako pořád tam ta obluda je, jo? To je podle mě jako dobrý znamení, že se to prostě nepohnulo. Protože kdyby se to pohnulo, tak to znamená, že to tady někde v baráku prostě bude. A nebo je tady třeba víc těch oblud, takže... No, já to radši řešit nebudu. Tohle to vypnem. A nádhera. Čas je furt stejný. To bylo divný. Oh, dobrý den, slečno. Jak se dneska máme? Proč si z toho dělám srandu, kam? Můžeme jít za ní? Teď už tam nikdo nebude, ne? Je to zamčený. Tady něco bude? Kamo, já vám říkám, jestli tady poseru úplně, jestli se tady prostě něco objeví z ničeho nic. Ten chlap tady je pořád stejný. Já jako nevím, třeba tady potom někdy zase budu muset najít nějaký klíče nebo tak. Víte vy co? Třeba to bude na stejném místě, není to možný? Ne. Tentokrát už ne. Lednice otevírat nejde. Kdyby to bylo v lednici náhodou, víte co? Mikrovlnka jde otevírat, to je zajímavý. Toto... Ne. Můžu tady normálně projít? Můžu tady normálně projít? A proč je taková tma z ničeho nic? Proč se vůbec nic neděje? Aha. Jo, tak děkuju, no. Obluda tam pořád je. Toto necháme takhle vyplý. Můžeme jít dál. Podle mě se tady budou dít jako nějaký věci. Já jsem se zasekl mezi dveře, dělá si ze mě... Hej! To není možný. To není možný, že ne? Ok, dobře, tak zavřeme je. Otevřeme je. Podíváme se znovu sem. Ty kráso, kámo. Zavři ty dveře. Já ti tady nechám. Oh shit. Jako lekl jsem se. Mám jít dál? Mám jít pryč odsud? Jako zavřel bych dveře, ale ono to nejde. Ta hudba mě úplně jako nepřekvapuje, jo. Není moc příjemná. Ale dostali jsme se do další části. Tentokrát... Je to vlastně úplně všechno stejný, ale nevím, proč to tady tak rozebírám. Vybereme televizi. Otevřeme dveře, doufám, že se zase nesekneme. Paní, budu čekat tady někde v hale. No jo, dobrý den, slečno. Dobrý den. Ona za sebou ještě zamkne, jo? No tak to seš teda fakt dobrá. Dělej se tam ty svoje rituály, mě to je úplně ukradený. Můžu to otevřít? Nic tady není, ok. Co třeba mikrovlnka? Není tam vůbec nic. Dobře. Je tadyhle něco? To tam nejde. Když půjdu za ní, ona se to zamkla, já vím, ale když to zkusím, stane se něco? Vůbec nic. Ale já prostě budu pokračovat. Můžete použít jako zbraň.
Třeba jo. To jako tady tohle? Nebo kamo? To je docela mate jako. Já fakt třeba nevím, co to mělo být. Co tady pípalo teďka? Upřímně. Tady není nic? Ne. Víš, na co mi bude ta vidlička? Jako mohl bych ji třeba využít jako zbraní, když to není úplně efektivní, ale jako jo, dalo by se to využít. Ale jako nic mě nenapadá, co bych s tím měl dělat. Můžeme jít dál? Vypadá to, že jo. Vypadá to, že ta hra nás prostě pouští dál. Tentokrát je i ta televize už jakoby zasnutá, což je docela zajímavý. Čas se pohybuje úplně stejně s náma. Takže to není prostě jenom halus. Ale děje se to. OK. Zajímavý. Hele, tohle kdyby se mi dělo v baráku, tak kámo, já to prostě asi balím. To je kámo zleva. Jako tady odsud. Můžu jít sem? Je to pořád to stejný, kámo, my pořád postupujeme. Ale ten barák se mi zdá, že každou chvíli čím dál tím horší. Podle mě teď to bude zamčený, vole. Tak jo, slečno. Jste tady někde? Taky dobrý. Tady nikdo není, nic se nemění. Tady Hlanc asi křeslo zničilo, nic se objevilo. Jako hudba tady hraje sice dobrá, ale vůbec nic se nestalo. Já nevím, jestli v těch jako částech mám zůstávat, anebo se mám třeba pohnout a jít dál. Ale ono se fakt vůbec nic neděje. Oh shit? Come on. Já nevím. To je jako všechno, jo? Já fakt nevím, jestli to má cenu vydávat na YouTube, tady tohle video. Protože to video bylo úplně o ničem, nebylo tam vůbec nic strašidelného. A bylo to úplně bezvýznamný. Každopádně, dámy a pánové, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, protože to je super věc a mě to podpoří tady vlastně v těchhle těch hovadinách, které tady dělám. Každopádně tady tohle hra nebyla úplně speciální, bylo to takový zvláštní a vůbec jako nestálo to za to podle mě. I když jako grafika je pěkná, ale mohlo to být o hodně lepší. Každopádně, dámy a pánové, já se tady s váma rozloučím, my se vlastně uvidíme u dalšího videa z nějaké hry, libovolné hry. A u dalšího videa zatím čau.